Hraje. Budeme hrát? Můžeme hrát, no. Jo, hele, tak tohleto je zásadní instalace tady ty výstavy. Tady ten křížek, ten původně ležel tamhle vzadu za tou sochou toho Dartha Vadera. A tady ten pes, jo. Tady ten pes, vole, já ho prostě sebral, vole. A o tom je český umění. Tak začalo to v roce 2005, pokud se nepletu. A to bylo takhle, že Jiří David měl ateliér s jiný výtvarníky na Václaváku. Takový velký, obrovský budovy před rekonstrukce. A dali mu výpověd, tak jemu, tak těm ostatním. A Jirka přišel ke mně, my jsme se seznámili před 2 roky, když jsme jako otevřeli Futuru, a chtěl, a ptal se, jestli nemáme nějaký prostory, jakoby, jako já jsem dělal developer, tak jestli nemám nějaký prostory pro, jako ateliér pro něj. Já jsem říkal, člověček nemám, ale já si myslím, že bude asi líp fungovat, když se dáte dohromady víc výtvarníků a budete schánět nějaký větší prostor, aby se tam vytvořilo jakoby něco jakoby společně. Mám personál, já mám garci 4-5. Ahoj. Před 10 let to byla ještě taková, řekl bych, čerstvě po revoluci, ne tak čerstvě, ale ještě po revoluční doba, takže byl moment, když byl v Praze, bych řekl, značný nedostatek jakoby prostor pro výtvarní profese. Protože postupně vlastně ty různý místa, ty různý továrny, ateliéry, nebytové prostory, které byly v centru Prahy a v těch jakoby zajímavých oblastí kolem centru, jako byly postupně využívány nový jakoby ekonomický nebo obchodní aktivity a tím pádem ty výtvarníci jakoby byli jakoby vytlačeni ven nebo, a neměli vlastně ani kam. Takže v té době ještě jako myslím, že nebyl žádný, jakoby, pokud se nepletu, nebyl ještě nic podobného, takže to byl asi první projekt jakoby toho typu, jako aspoň tady v Praze. Pochopitelně jsme měli velice dobrý známý modely z jiných měst a tak dále. Ale říkám, jakoby skutečně jsme se snažili odpovídat určitý poptávce, která byla jakoby poměrně silná pro prostory, jakoby vlastně pro tvorbu. Ale my jsme tady měli poměrně veliký ateliérový prostor jako reality. S tím, že ty společní ateliérový prostory často narážejí na to, že jedinec neví, proč by měl platit za ty ostatní, když oni neplatí. Myslím si, že ta platební morálka, která je vždycky problémem takovejhlech polopankářských projektů, jako byla nebo i je třeba problémem tady. Zajímavý k tomu polopankářství je to, že vlastně ty umělci, kteří byli pro Karlín Studios vybraní, byli, myslím, předem vygenerovaný z takových nějakých, nebo na základě nějakých diskuzí, kdo by ateliér potřeboval, a zároveň byla taková představa, aby ty lidi té adrese dali jako nějakou dobrou marku. Byla, i těm developerům, majitelům tady objektu se líbila ta myšlenka jakoby do oblasti, do které oni začali, jakoby už začali dávno předtím rozjet určitě několik projektů, jakoby kancelářský prostor, bytových objektů a tak dále, taky mít v tom jakoby výtvarnici a galerie. Takže Jirka přišel, jdeme k tomu, jak s tím objektem. A já pak jsem dal trošku dohromady ten projekt. Takže jako jsme mysleli, že bude dobrý mít jak ateliéry, tak nějaký výstavní jakoby plochy, nějaký galerie. Tak pro mladí jakoby začínající výtvarníci, tak pro jakoby už etablování, jak byli Jirka nebo jiní jeho kolegové. Takže dělali jsme celkem zajímavý mix. Ještě k tomu jsme vymysleli nějaký provozní systém, provozní model, a takhle, aby větší část toho nájmu mohlo by být zapláceno přímo majitelům jakoby objektu formou úměny, což bylo myslím jako celkem jakoby zajímavé, protože pro ty výtvarníci to bylo jednodušší než platit jakoby cash. A pro majitelí objektu se tímto jakoby postupně jakoby zhromaždila zajímavá sbírka zajímavých umělců. A pouze menší část jakoby výtvarníci platili a platí do dneska jakoby cash, tak v hotovosti, aby se vůbec jakoby ta budova mohla provozovat, takže na plyn, na vodu, na tyhle jakoby banální záležitosti.
první zahajovací výstava tady měla být ve dvou, tenkrát se plánovalo, že tady budou dvě galerie, ve dvou galeriích to měl být Václav Ztratil. Ta výstava se potom uskutečnila, ale Václav Ztratil měl nějaký narkomanský období a tak z výstavy obrazu byla pak výstava fotografií a z výstavy fotografií byla pak výstava jednoho negativu, po kterým se pokoušel házet vrhacím nožem. A myslím si, že to vlastně celý začalo dost průserem. Jak jsem měl k bratru řidiči, tak těžka celá je o tom, jak měl k bratru řidiči. Než však popíšu, jak jsem měl k bratru řidiči a co jsem u něho dělal, musím ještě leccos vysvětlit o našem krásném domě a o tatínkovi, který řekl. Slyšíte mě všichni dost? Jsou tu jisté otázky stran uspořádání domácích našich věcí v nenadálých případech. Na to já ani neumím myslet, řekl jsem. Vždycky jsme chtěli ještě k tomu jako nějaký jiný, jakoby galeristy, nějaký jiný, aby to bylo živější, aby to líp fungovalo. Takže vzadu jakoby se zrodila a dlouho fungovala ta galeria Entrance, která tady, myslím, působila dost dlouho, asi 8 let. Myslím, než se stěhovali potom jakoby na Strahově, na Břevnově, pardon. A pak se tam jakoby střídali jakoby nějaký jiný lidi, teď je tam karton, jsou tam ještě ty další, jako je celkem to funguje. Delší dobu tady ještě byl centrum pro současné umění, jakoby bývala jakoby Sorosova na Dace, oni tady byli taky asi 8 let, než se stěhovali jakoby do nové sídlo v Olešovice, a hlavně tady jakoby byly ty ateliéry. Máme celkem 17 ateliérů, ale myslím, že většinou jsme měli mezi 20 a 25 umělců, s tím, že hodně hlavně ty mladší umělci často jakoby třeba spolužívali jeden ateliér ve dvou nebo ve třech. Zas, jak jsem říkal, jakoby mix mladých a trošku starších, a tak nějaký jako převážně Češi, ale taky jako třeba cizinci, tady jakoby osídlení jakoby etablovaný v Praze. A potom ještě pro nás vždycky bylo důležité aspoň jeden ateliér, jeden z nejhezčích ateliérů si nechat jakoby prázdný jakoby a už jsme vždycky to používali jakoby pro rezidence. Takže vlastně jakoby místo pro jako výtvarníky z různých zemí, s kterými spolupracujeme, aby mohli přijet do Prahy, zůstat měsíc, dva, tři a mohli by něco otvořit. Takže vlastně ten ateliér rezidentů se stalo potom taky postupně takový další výstavní prostor, protože začali jsme vlastně při každý vernisáž výstav v Karlíně, jsme se snažili taky jako dělat určitou prezentace tvorby toho jako dotyčného, který v ten moment byl rezident jakoby u nás. A bude to vlastně úplně v jeho režii, podle jeho osnov. Může si říct, jaký na to potřebuje materiály, nebo jakým způsobem prostě s těma lidma bude pracovat. No a zajímalo mě opravdu připravit takovýhle prostředí, kde by nějakým způsobem došlo takový komunikaci nebo konfrontaci právě těch umělců zase s publikem, který normálně chodí na výstavy, kde vidí ty díla, ale tady by mělo možnost nějakým způsobem se do toho zapojit nebo pracovat přímo třeba na něčem s tím umělcem. Rozlízli tu po okolí a snažili se zdokumentovat něco, co se tu mění, alebo co vás zaujíme z Karlína. Potom, jak ako vidíte, na druhé straně jsou adresy, takže můžete vypísat a potom to odešleme někomu, komu byste chtěli. Bude to spíš takové jakoby krok směrem, dejme k tomu, psychologii a diletantská, protože nezabývám se tím moc jakoby dohloubky, spíš se spolíhám na nějaký jakoby svůj instinkt a o ten instinkt taky i o ten váš osobní půjde. Prosím vás, vemte si to občerstvení a já jsem s Gregorem hodiný a začali co dělat. V první řadě se mi nelíbí ty lavice takhle v té škole. Jestli vám je to příjemný? Moc ne. Tak
si to udělejte nějak příjemnější. To bylo dávno, ale dělal se to. Nikdy. Co ty, Martine? Já jsem se jenom naučil. Taky se ho nefalšoval. Nepoužíval se ho na nic. Dobré odpoledne. My bychom vás rádi přivítali na další hodině výtvarné výchovy. Jejímž tématem je okružní cesta do lokality Ládví, sídliště Ďáblice. Ta lokalita se nachází zhruba tak 10 až 15 minut od Carbon Studios, takže zhruba kolem 4. hodiny bychom měli dorazit na místo. Když jste si možno všimli, je to tam vidět, tak s tím časem se něco děje, čiže je obrátený. Tak jsem vás poprosil, kdybyste se pokusili zvládnout ty překážky směrem dozadu. Carlin Studios v tom roce 2005 bylo garantovaný na 5 let a těm zdejším umělcům bylo taky garantováno, že těch 5 let tady budou ten ateliér moc jistě mít a že za těch 5 let by měl mít každý z nich nárok na 2 výstavy. Což nemyslím si, že by všichni ty umělci využili za těch 5 let. A taky ten model toho vystavování v té hlavní galerii Carlin Studios se vlastně časem proměnil. Myslím, že ten první rok a půl jsem to vystavování měl na starosti já, ve smyslu jednání s lidma, který by měli mít na to vystavování nárok. Ty výstavy byly, nebo ten program byl vymyšlený, že ze 2/3 by to měli být rezidenti a z 1/3 konfrontační skupinové projekty zvenčí. Takže to se tenkrát domlouvalo, zase tu práci jsem dělal tak nějak jako z hrdosti na to, že se rozjíždí něco nového. A potom jsem doporučil Viktora Čecha jako z mýho pohledu velice vzdělanýho a obratného člověka. Takže Viktor Čech, nevím za jakých podmínek finančních, ale taky asi nemoc zářných, to vedl další 2 roky. Pak už si myslím, že se Carlin Studios tak moc propojilo i grantově s programem Galerie Futura, že se vlastně o tenhle ten výstavní management začali starat lidi přímo z Futury. Byla to Pavla Gajdošíková, po ní, když odešla na mateřskou, to byla Klára Adamcová a teď konc je to Karolina Křištěn. Mm-hmm.
důležité si uvědomit, že v té době skutečně tady v Praze nebyla moc možností, kde dělat jinde takovýmto prostoru jako výstavy, že byla jen ta Futura, která by od začátku měla trošku takový elitářský charakter a vedle toho vlastně Meet Factory ještě nebylo a většina těch galerií ostatní byla skutečně toho charakteru jelení, tedy komorních. Samozřejmě byl Not, ale ten v té době taky nebyl ještě ta čistá galerie, ale takový vlastně to bylo přece jenom ten prostor, jako si pamatujeme předtím, než ho představili, takže to nebylo úplně ideální. Vlastně mě na tom bavilo, nebo to, že to nikdy nebyla taková ta snobská White Cube, že to nebyl takový ten plně profesionalizovaný prostor, že tam byla určitá jakoby punková rovina, ne v smyslu nějaké jako upadlané alternativy, ale spíš v tom, že se tam řeší hlavně to umění a vlastně myslím, že to aspoň v počátku tam byla dobrá vazba té komunity, že skutečně v těch prvních letech tam byly docela slušný výběr umělců. Teďka dneska na těch posledních letech teda už je to takové rozčištěné, jsou tam osobnosti z různých okruhů, už to není tak provázané, ale vlastně ta prvotní idea té komunity tam přece moc nefungovala, ale když měl člověk kontakt s tím prostorem, tak měl kontakty docela s zajímavým okruhem umělců. Galerie Karlin Studios v jejím novém prostoru vystavím dokumentaci slavných autorů performance. A to takovou dokumentaci, která neprošla jejich autorským schválením a je k nalezení volně na webu. Před rokem asi, trošku víc, jsme se dozvěděli, že tady to opravdu musí skončit, že se tady opravdu něco staví. A to vypadalo docela konkrétně, reálně, takže jsme si říkali, že to, že jsme tady zůstali 10 let, to by nebylo špatné dělat nějakou výstavu na rozloučení nebo oficiálně na výročí 10 let existence galerie. A co je vtipný, že jako když už ta výstava tady visela, majitel nám říkal, že nakonec se to tady nebude ještě bourat, že to možná za rok. Takže ta výstava na rozloučení je takový symbolický rozloučení opravdu jako výročí a trošku ztratil smysl, ale asi takovou výstavu už opravdu neuděláme jako v budoucnosti. A to vlastně bylo takhle po každý skoro rok, každý dva roky to vlastně tady končilo jakoby a pořád to vlastně jakoby prodlužuje, tak je ta vlastně možná i ta provizorita toho, ta nejistota taková, jaká nějaká byla docela vlastně ne špatným způsobem, jak se s tou nevyzpytatelností jakoby světa vyrovnat.